Jednou. To je moc, ty bíčo. To ti říkám jo. To ti říkám jo. My tady rapujem, ty zlý závažný pravdy vám sdělujem. Každý večer po těla ti sdělujem, věříme Boha. A tak ty mu děkujem. To ti říkáš? To ti říkám já. To ti říkáš? To ti říkám já. To ti říkáš? Tak Electric Man, vole, jsi to požralý, vole. Dětičku naproti. To je za chvilkou dusí, ty vole. To si musím říct, ty vole, to končí, to je píčovino. To ti říkám já!